Tak já vítám Jeňu Maška, neboli Honzu Maška, Jana Maška, jak chcete. Je to můj kamarád, se kterým jsme prošli Team Challenge. Už je to hezká řádka let, už to bude kolik, to bude let, 12 let možná. To už víc asi, že? No. Už je víc. No, tak já jsem jako ho poprosil, že by teda přišel říct nějaký svoje svědectví, ale zároveň, že bychom udělali tak trošku rozhovor, protože ono to není jenom o tom svědectví, protože Jeňa tam zůstal pracovat a postupně vlastně pán Bůh dal na zodpovědnost kavárnu v Ústí nad Labem a ještě víc potom, takže vlastně vedoucím všech kaváren Team Challenge, což je úplně úžasný, protože to jsou dobré věci, to jsou skvělé věci a já mám teda tu čest s ním teda takhle tady teďka mluvím po té dlouhé době, ještě než jsme to začali natáčet, tak jsem teda byl dojetej, takže já jsem dojetej, že jako to takhle Bůh krásně udělal, že se takhle můžeme sejít na tom Zoomu a můžeme dát prostor prostě Jeňovi v tom, co prošel ve svém životě, protože to svědectví je neuvěřitelně hluboký. Já si jako tolik svědectví jako z Team Challenge kluků úplně nepamatuju, vždycky vím jenom, že to prostě byli darbáci, ale Jeňovo svědectví si hodně pamatuju, protože to je fakt jako hluboký. A tak možná bych jako tě poprosil, Jeňo, jestli by se teda představil a jak by si teda jako cítil, že by si mohl říct třeba to svědectví a potom bychom mohli trošku pokecat o týčku, protože Team Challenge si fakt zaslouží, ta služba si zaslouží reklamu a tak to nechám na tebe zatím. OK, tak já vás zdravím teda. Moje jméno je Honza Mašek a ty jsi mě tak představil, jako kdybych, kdo ví, kdo nebyl, jako já jsem, nevím, jestli, no, k tomu se dostanu, ale dobře, když začnu tím příběhem svým, jednak teda si myslím, že hluboký svědectví má každý člověk, kdo prostě jednou jakoby prohlídnul, viděl tu marnost toho svého dosavadního života, řek Bohu svoje ano prostě, a vydal se tou boží cestou a tak každý takovej, kdo prostě má vztah s Ježíšem a kdo nechává prostě božího ducha působit ve svém životě a stává se tím novým stvořením, tak musí prostě má hluboký svědectví prostě ve svém životě. A ten můj příběh je teda takový, že já jsem dneska už zpětně prostě i tu svoji jakoby nespokojenost nebo frustraci, když mi bylo, nebo já jsem jako dítě jsem vyrůstal v nevěřící rodině, mám bráchu, žili jsme prostě na sídlišti, chodil jsem do školy, měl jsem nějaký kámoše, nic prostě nějak, ani jsem neprožil nějaký extra asi jako zraňující okamžiky, nebo nějaký jako, jo, byl jsem standardní asi dítě, ale co teda se stalo pro mě jako takového zlomového bylo, když mi bylo zhruba 14, tak od naší rodiny odešel náš táta, jo, takže ta moje nejpřirozenější autorita, který jsem uvěřoval, mě vlastně jako zklamala. Do toho já jsem byl teda ve věku, kdy jsem se začal jakoby ptát po nějakých hlubších věcech, po nějakým hlubším smyslu celého života a svět, tak jak prostě kolem mě byl, tak mi vlastně nebyl schopný dát nějakou uspokojivou odpověď. Jo. Ten konzumní způsob té naší společnosti, ten konzumní způsob života, prostě já jsem z toho byl vlastně jako znechucený, jo? Že by to mělo být fakt jenom o tom, že prostě musím dělat nějakou školu, abych měl dobrou práci, abych měl dost peněz na to, abych si mohl pořídit byt a narvat ho prostě nějakýma věcma a pak vlastně jako jednou zemřu a nic vlastně, jako všechno to pomine, tak mě to vlastně hrozně jako nedávalo smysl, byl jsem frustrovaný z toho, že to je jako celý, že to je fakt jenom o tomhle s tom a nic by jako jinýho hlubšího nemělo být. Zároveň jsem vnímal, že láska je něco prostě moc krásného a furt jsem jako tak jako přemýšlel o tom, co je vlastně láska a jak je to vlastně jako, a kde se vlastně bere jako láska. A každopádně v těch 14 to teda způsobilo to, že takhle mě ten táta zradil nebo nás. A tohle z toho moje přemýšlení způsobilo to, že jsem se vydal takzvaně jako svojí cestou a začal jsem teda postupně říkat ano všem možným drogám, co mi přišly do cesty. Jo, takže jsem brzy vlastně skončil na pervitinu, píchal jsem si pervitin, přestal jsem chodit do školy, mamka vlastně jako to nějak nezvládala
úplně, nebo jak, co si počít jakoby s 16-17 letým narkomanem. Nakonec vlastně jsem pervitinem si úplně uškvařil jako mozek, takže jsem, tak abych jakoby byl vůbec schopný nějak jako komunikovat s lidma, takže jsem potom musel perník jako vysadit a začal jsem místo toho chlastat. V nějakých zhruba 20 letech jsem teda odešel po nějakých neúspěšných jako pokusech něco dělat se svým životem. Stejně furt mi to nedávalo smysl. Jako furt, kdykoliv jsem šel do nějaký práce, tak vlastně jsem tam chodil s absolutní nechutí a takže jsem tam nikdy moc dlouho nevydržel. Nakonec teda v těch 20 zhruba jsem odešel v podstatě na ulici dobrovolně mezi pankáče, kde už jsem vlastně měl nějaký jako známý nebo kamarády a společně jsme teda žili ten život jako jo, tak jako na pokraji společnosti, kdy jsme prostě brali drogy, kdy jsme chlastali, kradli a jako žebrali taky, sumrovali a vlastně jsem se dostal skrz to, protože jsem byl furt závislý i jakoby na tý jehle vlastně a tenkrát v těch letech prostě přišel, byl takový boom velký jako v Plzni s heroinem, hodně prostě Vietnamci tam jakoby zaplavili prostě to město heroinem. Takže to bylo tak jako dost dostupný, takže jsem vlastně skončil na heroinu. Pro tu svoji závislost jsem taky jako páchal, teda, že jsem říkal, že jsme kradli, takže jsem, mimo to, že jsem byl taky ve vězení, nebo vždycky chvíli, když už jsem jako nemohl, tak jsem si šel odpočnout někam na léčení, ale podstatný to, že furt mi nedával život smysl. Já už jsem se smířil s tím, že život vlastně žádný smysl nemá a že proč teda vlastně se jenom jako neufetovat a neskončit to dřív, než jako někdy až jako to. Takže jsem si vlastně jako fetoval, ale zároveň někde vevnitř, jako uvnitř mě, furt bylo to jako něco z té lásky, něco, furt jsem si říkal, jako nějaká taková jeskřička naděje, že jsem si říkal, kurňa, jakoby pro lásku by mělo prostě jako smysl, nebo by mělo cenu žít, ale neuměl jsem to absolutně uchopit nic a měl jsem taky nějaký jako partnerky na té ulici a talenta, respektive měl jsem kromě nějakých, měl jsem takový dva jakoby vážnější nebo dlouhodobější vztahy a ten druhý teda to bylo, ta holka se jmenovala Marcela, tak vlastně jsme spolu brali ten heroin a věděli jsme, že to je totální zásek, jo, fakt jsme žili prostě na skvotě, ve špíně, nic jiného jsme nedělali, než jenom ráno jsme si dali tu první dávku a pak jsme prostě jeli dělat peníze na další. No, potřebovali jsme zhruba 2 až 3 tisíce jako za den vydělat, aby jsme si užili tu závislost, jo, něco jsme měli na nějaký víno, nějaký cigarety, ale vlastně většina... Jako každý 2 až 3 tisíce? Ne, společně. Dohromady. Tím, že já jsem bral trošku jakoby víc, takže no, prostě tak jako bylo to tak 2/3 pro mě, 1/3 pro ní, takže no, 2 až 3 tisíce dohromady tak nějak. A žili jsme v tomhle záseku takhle spolu asi rok a půl a pak jsme si jednou prostě řekli, že by možná stálo za to zkusit to jako jinak. Jo? Jediný jinak, který jsme si dokázali představit v té době, bylo tak jako, že vlastně vyskočíme z toho heroinu a budeme třeba jenom tak jako to pivko popíjet, já nevím, prostě možná hulit, ale v podstatě ani jsme si moc nepředstavovali, že bych měl začít chodit do práce, nebo jo, nevím co, ale jenom jako vyskočit z toho heroinu. No a vlastně se nám to do určitý míry povedlo, vyšli jsme a v Plzni je mimochodem nejkratší léčebný program v České republice na 7 týdnů, i jako prostě dlouholetýho narkomana, vás tam prostě vyléčej v úzovkách za 7 týdnů. No, takže tam my jsme šli, tam jenom pomocí subáčů, teda jakoby jsme vyskočili z té fyzické závislosti, ale jak jsme se vlastně vrátili zase do toho města, tak zase první, co jsme vlastně hned, tak jsme měli nějaký prachy, tak jsme si zase šli koupit, takže vlastně jsme jako, no prostě jsme si koupili, tenkrát to byl takový, že přišel silný heroin prostě do té Plzně, nějaká shoda okolností to byla, jo. Přišel silný heroin a my jsme takhle byli vlastně jako částečně odvyknutý a dali jsme si vlastně moc a neumyslně jsme se teda předávkovali, kdy ta Marcela vlastně zemřela a v podstatě mi zemřela jako v náručí, nebo ona už byla mrtvá, když jsem se probudil. A já jsem potom vlastně, co se to stalo, tak
Možná nějaký okamžik jsem si myslel, že sám jako skončím s heroinem, ale vlastně mi to nevydrželo ani jako den. Hned jak mi bylo fakt blbě, potom, když jsem měl zase už jako nějaký ty abstinenční příznaky, tak jsem zase si jako snažil si opatřit ten hrák. Takže jsem prostě dál, ale už to netrvalo dlouho, protože jsem fakt, vlastně jsem chtěl jako skončit, chtěl jsem to ukončit nějak už rychlejš. Jako. Takže jsem dělal takový jako různý kraviny, že jsem si taky jako nekontroloval moc, kolik si dávám prostě a já nevím, jakože pak jsem jako tancoval mezi autama a byl jsem takový, jako bylo takový dost sebedestrukční už, byly to zhruba 2 měsíce, ale to se stalo v srpnu 2009, kdy ta Marcela zemřela a v září toho roku 2009, teda v říjnu, tak jsem onemocnil těžkým zápalem plic, který ten zápal plic vlastně mě jakoby odstavil od toho, že já jsem už nebyl schopný vlastně jako se ani pomalu hejbat, jako jo, na to, že někde teda běhat, dělat prachy nebo to. Takže jsem potom poprosil, vlastně jsem se doplazil jako v podstatě za mojí mámu, která do dneška teda ještě dělá ve zdravotnictví tam v centru v Plzni. A poprosil jsem, že mi nějak pomohla, aby mě někam jako umístila. Takže jsem skončil na psychiatrický léčebně v Dobřanech. No a tam za mnou, vlastně tam se o mě dozvěděli streetworkři z tehdejší kavárny Teen Challenge z Plzně. Tam tenkrát fungovala poměrně jakoby velká kavárna. A já jsem je znal z té ulice, oni za mnou chodili po zhruba těch 7 let, co jsem vlastně jako žil na té ulici, tak tam za náma chodili a prostě nám vlastně říkali o Šlupnově, o programu, který jako je ve Šlupnově a o Ježíši. A já jsem na to nikdy moc nějak jako neslyšel, říkal jsem tu jako, že jo, že až někdy jednou budu chtít, tak si jako nějak pomůžu a to. No a tenkrát, když přišli za mnou do těch Dobřan, tak vlastně jsem fakt věděl, že mám vlastně 2 možnosti, žádná jiná nebyla. Buď teda to, co mi říkali oni, to, že teda pojď teď, Honzo, teď už si ztratil všechno, jako teď nemáš, už ty už nemáš jako pro co vlastně tady zůstávat, bejt, pojď do toho Šluknova, pojď to zkusit teď, jako. A tak to byla ta jedna možnost, anebo jsem věděl, že když se vrátím vlastně jako na tu ulici zpátky, tak fakt chci už zemřít, už si skončit, jako. Takže jsem věděl, že tam vlastně volím mezi životem smrti. Ona nějak ve mně vyhrál prostě teda zvolit si ten život. Takže jsem nastoupil v prosinci roku 2009, jsem nastoupil do toho programu ve Šluknově. Tam hned při tom nástupu, myslím, že si mě dokonce přijímal Aleši, že jo? No, Aleš mě vlastně přijímal. Jo, jo. Já jsem čerstvě po programu. No, a byl mi tam i dobrým vedoucím, jako jo, já vím, že si byl vlastně chviličku po programu nějak taky, nebo to, a vím, že si potom jakoby o sobě i vím, že jsme se nějak bavili a že si jako pochyboval o tom, jestli to, co ty tam přinášíš vlastně na ty stišení a tak, jestli vůbec má nějakou jako váhu pro nás a pro mě, jo, já si pamatuju, že jo, že jsem byl oslovovaný tím, co ty jsi tam říkával tenkrát, no a já jsem tam na tom místě vlastně v tom Šluknově, kde teda samozřejmě daleko, daleko víc pracovníků, než jenom Aleš bylo a ty studenti, ty starší, co už tam byli přede mnou, tak já jsem tam vlastně hrozně brzy zjistil, že jestli jsem měl někdy v životě nějaký jakoby životní otázky pro můj život jako důležitý, takže tam na ně normálně dostanu odpovědi. Já nevím, proč najednou jsem fakt zjistil, že jsem na úplně daleko lepším místě, než jsem si dokázal kdy představit, že by to mohlo být, jako. Nebo když mi to ty lidi v té kavárně tenkrát říkali. Já najednou prostě skrz to všechno vyučování, skrz to poradenství a to. Když jsme tam vlastně probírali jako otázky prostě života a vlastně smyslu života, toho, proč jsme tady, a tak mě to tak všechno vlastně jako zapadalo. Že poměrně brzy jsem vlastně fakt věděl, že nebo jsem uvěřil tomu, že to, co se, já jsem měl takový, jako to miminečko, vlastně jak jsem měl takový, jako on tam jezdíval za náma pastor, on tam ještě jezdívá teda z Vansdorfu, ze sboru a měl tam s náma vždycky každý čtvrtek, já nevím, asi 2 hodiny, takový čas a on tam měl vždycky připravený nějaký vyučování. A já vím, že jsem tam s ním hrozně diskutoval, proč to prostě nemůže být pravda, tak jak se to píše v Biblii a jakože a pastore, a chceš mi říct, jakože tady žili lidi 900 let, jsi zbláznil 900 let, jako to není možný prostě. A on mi vždycky jako, pamatuju si, že třeba na tu vždycky dokázal jako odpovědět nějak a to. A na tuhle tu mi právě řekl, že třeba, hele, až
Věnuj se tomu, co je důležitý pro tvůj život. Věnuj se z Bible tomu, co je důležitý pro tvůj život. A až budeš mít Božího ducha, tak pro tebe nebude problém uvěřit i tomu, že tady prostě lidi běhali 900 let. Což se teda potom postupem stalo. A to je jedno, já jsem prostě vlastně v té atmosféře té víry, protože já jsem to jsem ještě taky jako vynechal. Já jsem koketoval určitým způsobem, ještě když jsem byl na té ulici, respektive ještě třeba v tom období předtím, tak jsem koketoval nějak s duchovním světem, s nějakýma učeníma prostě a četl jsem nějakou knížku Celestinský proroctví a hrozně mě to oslovilo. Jako a měl jsem kámoše a ten kivadýlkem dělal a všechny možný energie prostě jako nějak prostě uměl posílat a tak. Takže já jsem jakoby s tím trošku koketoval, a když jsem byl třeba v tom vězení, tak jsem se modlil k určitý jako vesmírný energii a dokonce v tom vězení jsem řekl, já ti nebudu říkat vesmírná energie, já ti budu říkat Bože, protože prostě vesmírná energie mi přijde hrozně jako neosobní. Takže už ve vězení jsem se vlastně, když mi bylo teda OB, když jsem jakoby měl strach třeba z nějakých spoluvězňů nebo tak, a taky jsem měl strach o to, co bude s tou přítelkyní, třeba co na mě jako čekala venku, tak jsem se modlil, tam jsem se modlil ve vězení. A teďka, když jsem vlastně byl v tom programu, vracím se zpátky, tak já jsem najednou si říkal, že bych se fakt jakoby střetával jako se skutečným Bohem, že by Bůh fakt existoval. A v jednu chvíli jsem se tam modlil, tak jak mi poradili vlastně, řekli mi, hele, argumentovat si můžeme, jak chcem, ale prostě ty musíš mít jakoby svoji zkušenost. Normálně pozvi Boha, prostě řekni Bohu prostě svýma slovama, jakože Bože, OK, jestli to je pravda, prostě chci tě poznat, chci to vědět, dej se mi nějak poznat, dej mi nějaký znamení. Takže já jsem se něco v tomhle smyslu modlil a modlil jsem se, vím, že jsem se modlil sám večer, prostě aby to nikdo jako nevěděl, neslyšel, protože jsem nechtěl, vlastně jsem byl pyšnej a nechtěl jsem vlastně, aby lidi jako věděli, že už jsem teda jako nějak polevil z těch svých prostě těch jako postojů. A tak jsem se pomodlil tohle, že teda Ježíši prostě, jestli seš Bůh, dej mi to nějak poznat. A já jsem se druhý den jsem se vrátil z práce na ten pokoj a na pokoji mi ležela tištěná záložka do Bible a tam bylo napsáno z Janova evangelia ze 14. kapitoly od 1. verše. Ježíš řekl svým učedníkům: vaše srdce ať se nechvěje a neděsí, věříte v Boha, věřte ve mě. A v tu chvíli prostě úplně husí kůže, říkám, hej, to je prostě jako odpověď, prostě Ježíš mi fakt říká, že on je ten Bůh a to. Ale tenkrát to ještě vlastně nemělo to dlouhý trvání. To bylo to takový jako zážitek, bylo to nějaký znameníčko, který věřím, že Pán Bůh pro mě udělal, protože jsem to potřeboval v té době, jsem ho požádal prostě o to znamení. Ale vlastně jsem dál jako nevěřil, dál jsem si trval na svým. Jako nějakým způsobem ta pýcha prostě v mém životě jako převládala furt a vlastně jsem nechtěl, aby Bůh byl Bohem a to. A až potom jako postupem času, jak jsem šel tím programem, a fakt jsem chápal, pak jsem jakoby uviděl i ten svůj průšvih, i ten svůj hřích, i to, že vlastně jakoby je to hřích, je to moje vnitřní jako kdyby zlo, i to všechno jsem napáchal, i to, jak prostě jako přemýšlím, který mě vlastně odděluje od toho a že fakt potřebuji a že to tak natolik mi to dalo vlastně smysl, že ten Ježíš za to položil svůj život, že Bůh je Bohem už jenom proto, že je tady naprosto pro všechny. Že ty nemusíš prostě někde v nějakém chrámu vyvíjet prostě jak doby, jaký aktivity, jakoby dostat se na nějakou formu prostě jako jo, nějaký level, aby si prostě se mohl dotknout jako nebe. Že stačí prostě tohle, jenom přijmout, že Bůh to dal prostě. No. Že Ježíš to fakt dává všem. A mě to fakt tak dalo jako smysl, že pak už jsem věděl, že to je pravda. Věděl jsem, že Ježíš za mě položil svůj život a že já můžu Bohu prostě jenom tak, jenom tou pouhou prostě mojí vírou. A tou touhou prostě k němu přijít. A jednoho dne teda jsem se rozhodl, OK, jo. A nás tam tak vedli prostě v tom team challenge, že teda pomodlit se tu, já to vlastně dneska vlastně hrozně nemám rád, tak jo, ale pomodlit se tu modlitbu spasení, kde teda tý modlitbě se to jako teda láme a vlastně od teďka jako patří Bohu. Ale ono to má asi nějakou váhu, akorát tak je to, mu dáš takhle tu formu modlitba spasení, jakože podříkej modlitbu a je to všechno dobrý, ono to takhle úplně nefunguje, ale nicméně prostě jsem jednoho dne se teda rozhodl se tuhle modlitbu se svým poradcem s Davidem Láníkem, výborný chlap, prostě hrozně si ho vážím, mám ho hrozně rád. Tak jsem se s ním modlil v kanceláři a vím, že jsem tam jako se snažil teda vzpomenout si na všechny druhy jako hříchů, kterých jsem se jako dopustil, který prostě odevzdávám a to
A vím, že jsem to myslel ale upřímně, že jsem fakt chtěl prostě, Bože, přijď do mýho života a udělej, prostě chci to dělat jinak, už nechci žít podle svýho, chci žít prostě s tebou. A pak jsem se vrátil do té jako zpátky k té práci, co jsem dělal, mimochodem to bylo opalování starý barvy opalovačkou a škrabkou, prostě ještě strop to byl vlastně, to padalo na hlavu a to hrozně taková jako hrůzná práce. A vrátil jsem se zpátky k té práci a vlastně jsem při té modlitbě neprožil nic extra, ale jak jsem se vrátil zpátky k té práci, tak se ve mně tak jako takový pokoj prostě jako rozhostil a já jsem věděl, jakože jsem si říkal, teďka už je to vlastně jako pořád. Už jsem přijatý, prostě už jsem Boží dítě. A potom později, že jsem si v Římanech přečetl, že tak Boží duch dosvědčuje našemu duchu, že jsme Boží děti, jsem věděl, že vlastně to se stalo. Že Boží duch přišel do mýho života a dosvědčil mi tam, prostě jak jsem opaloval, už seš jen Boží dítě. Už je to prostě jako dobrý vlastně. No, a já jsem potom jako brzy vlastně, já jsem věděl, že chci Bohu sloužit, že najednou fakt to všechno, ten konzum a to všechno, pro co žije svět, že to je fakt smetí. Jako, že, a najednou jsem si uvědomil, že i ten program Teen Challenge vlastně není jako primárně program, který lidi zbavuje závislosti. Ale primárně je to program, který z lidí dělá učedníky Ježíše Krista. A když se stanete učedníkem Ježíše Krista, tak vás to mimo jiný taky zbaví závislosti na drogách. Takže jsem věděl, že chci Bohu sloužit. Najednou prostě můj život měl smysl. A nedlouho na to, co jsem teda dal svůj život takhle Bohu, bylo to ještě v tom programu, tak jsem prožil vlastně Boží povolání. No, kdy jsem najednou večer četl si knížku a najednou prostě jsem věděl, že v mém srdci, že do mého srdce mluví Bůh. A on mi řekl tyhle ty slova. Do dneška vlastně já často na těch kavárnách třeba kousky takhle toho svědectví vlastně říkám, používám. A já si ty vlastně si ty slova i tím opakuju a pamatuju si je vlastně přesně, co mi tenkrát pán Bůh řekl. A pán Bůh mi řekl, teď znáš pravdu. No, už na té ulici si měl kus pravdy, teď znáš pravdu. Ty jsi můj milovaný syn a já tě chci poslat zpátky na nepřátelský území. Posílám tě zpátky na nepřátelský území, aby si mi pomohl další lidi vytrhnout z temnoty a přivedli ke mně. A když mi tuhle to pán Bůh řekl, tak já jakoby pod tou jako tíhou nějaký tý zodpovědnosti, co vlastně na mě zrovna jako pokládá, tak jsem vyběhl z toho pokoje, prostě jsem běžel na záchod, tam jsem to úplně vydejchával, skoro jsem se pozvracel. Jo? Ale věděl jsem, že Bůh mě prostě povolal a že mi dal úkol jako, a že prostě si mě chce nějak použít, že můj život prostě dostává význam. No a takže jsem se dál modlil, prostě dokončil jsem program. Najednou už ten program vlastně, který on je docela jako takový náročnej, když tam člověk přijde takhle z té ulice a to je nabitej aktivitama a je to tam takový poměrně, se to může zdát někomu přísný. Ale najednou byl úplně prostě jako smysluplný. Najednou jsem věděl, že to má smysl. Najednou jsem věděl, že to je prostě Boží nástroj, který ze mě má prostě jako něco vytesat, prostě něco použitelného. Takže jsem víceméně, samozřejmě přicházely nějaké prostě boje, tlaky, zkoušky, ale věděl jsem, že prostě chci jít za Bohem, věděl jsem, že mu chci sloužit, takže jsem dokončil program, pak jsem byl v následným prostě programu Fittershipu, to je program, který teda školí jakoby pracovníky nebo budoucí pracovníky Teen Challenge a ten jsem taky prošel a pak jsem byl chvilku zaměstnaný a pak přišly nové zkoušky a nový tlaky, nový boje a já jsem vlastně najednou jsem zjistil, že církev vlastně nefunguje tak, jak bych si představoval. Najednou vlastně mi spadly jakýsi možná trošku růžový brýle. Najednou jsem zjistil, že pán Bůh vlastně nefunguje tak, jak já bych si vlastně představoval. Prostě jsem zrelapsoval. Jo. Zase jsem se vrátil zpátky prostě k těm zvratkům a zase jsem šáhnul ne teda po drogách, ale po plastu a několikrát opakovaně jsem se opil prostě a vlastně jsem v tom relapsu i nějaký čas jakoby zůstal, že jsem asi 5 měsíců se každý den musel jsem teda opustit Teen Challenge a v kuse každý den jsem nedovolil jsem si prdej alkohol pít, protože jsem z něho měl takový jako respekt,
jsem býval jako fakt alkoholik, takže jsem měl za sebou i nějaký delíria a prostě různý jako zážitky s alkoholem. Ale pil jsem pivo, ale relativně dost piv, jako jo, relativně, hodně piv, 10-12 piv denně. Jako. A takže takhle 5 měsíců asi byl jsem s jedním kámošem, prostě, který vlastně taky jakoby prošel programem, jak jsme jako tak odpadli si jako spolu, nebo zrelapsovali takhle. A já jsem ale věděl, že to není v pořádku, prostě, že to, to není prostě život, pro který by mě Pán Bůh jako zachránil a určil. A pak po jednom vlastně jsem byl jenom na festivalu United a tam mě prostě oslovila nějaký kázání. Já jsem tam byl na té výzvě předu a modlil jsem se tam s nějakým pastorem a on mi říkal, že tak, jak jsem, se musím přiblížit Bohu a že ďábel uteče, až se přiblížím Bohu, že to nejde opačně, napřed se jako chtít zprostit prostě nějakých svých jako vin a hříchů, abych se mohl přiblížit Bohu, ale napřed se tak špinavě, jak jsem, přiblížit se k Bohu a Bůh mě vlastně očistí a znova mě jako pozvedne. A od té doby vím, že to šlo zase jako dobrým směrem a pak jsem měl nějaký sen s Petrem Králem, kde a já nevím, jestli máme dost času, abych se takhle pouštěl do podrobností. Určitě, jo, určitě. Jo. Tak dobře, tak když teda ještě jak jsem se vrátil zpátky do té služby, já jsem měl fakt touhu jakoby zpátky znova sloužit v té členě. Ono teda ještě hodně v tom hrály roli taky, že jako pracovník Teen Challenge nemáte moc velký příjem. Jo, já jsem tam měl tenkrát, v té době teď už je to trošku lepší, že se zvedli minimální mzdy a tak, ale tenkrát jsem tam, já nevím, dělal jsem tam za 7 000 asi. A měl jsem 500 000 dluh. A já jsem vlastně neviděl žádnou naději, jak můžu ze 7 000 vlastně splatit ten 500 000 dluh. A byl to takový jako tlak, který mě teda částečně i tohle způsobilo ten můj relaps. A potom, když jsem teda vlastně jel a toužil zpátky sloužit, tak jsem do toho šel i s tím, že znova prostě vlastně pořád ještě nevím, jak splatím ten dluh, ale že Bůh prostě, že budu důvěřovat Bohu, že se o to postará. A vlastně bylo takové shromáždění, já už jsem potom vlastně, jo, to byl takový okamžik, kdy já jsem přestal, už jsem přestal pít, už jsem, pil jsem tak jako jedno pivko, ještě jako po práci jsem si dal jen tak, jsem dělal v lese, po práci jsem si dal vždycky tak jako pivko, ještě jedno, jenom třeba nebo dvě, a ještě jsem kouřil, ale šel jsem na to schromko, tak jak mi ten pastor říkal, jako, že ať chodím na ty schromka, ať se modlím to, šel jsem na to schromko jednou, tam od dětského centra, a předtím vlastně, než jsem šel na to schromko, tak se mi zdálo o Petru Královi, to je ředitel vlastně člen České republice, že má jako na stole, byl takový krátký sen, že má Petr Král na stole moji složku, teďka hlídne do té složky, tak ji jako projede, zavře ji a řekne Honza Mašek, s tím já jsem úplně spokojený. A dá tu složku na stranu a to byl konec snu. Já jsem šel na to schromku a viděl jsem tam toho Petra, jak tam vlastně jako si drnká před tím schromkem na kytaru, jo, tam vepředu a sám sobě jsem se vlastně vysmál, když jsem si vzpomněl na ten sen a říkal jsem si, no určitě počítej s tím, protože to bylo ještě jsem kouřil a to, určitě počítej s tím, jak ti tady Peťa teďka řekne, jak je s tebou hrozně, jako s tím životem, jak je hrozně spokojený. No a on ještě, Petr, měl kázání a kázal nějak, jako na téma věrnosti, jak Bůh je věrný a jak jakoby my býváme sice nevěrný, ale jak je vlastně důležitý, jak si to Bůh cení, když my jsme věrní. Jako a mě to vlastně usvědčilo, to kázání, a Petr potom přišel za mnou a jen tak, aby se mě zeptal, jak se mám. A já jsem nějak jako navázal na to kázání a řekl jsem něco v tom smyslu, jako, že Péťo, no právě s tou věrností, víš, jako, že jsem takový jako nevěrný a to a Peťa mi řekl, hele, takhle já to ale vůbec nevidím. Ty jenom prostě, aťka začal mluvit. A vlastně se úplně dělo to, co se mi zdálo, že on mi vlastně řekl, jak vlastně ve mně věří, jak vlastně se nic hroznýho jako nestalo, jak vlastně, jo. A já jsem zase vyběhl z toho schromka, jsem si říkal, hej, to prostě dělá Bůh. Mě vlastně jakoby říká, že je v pohodě, že se nemusím jakoby trápit a vlastně mě Bůh neskutečným způsobem takovýmhle jako pozve, že já jsem fakt jako se potom pomodlil, nechci už ani pivo, ani tabák a pak prostě jsem dostal milost a znovu už jsem si nekoupil ani pivo, ani tabák a tu zase odehrálo vlastně, to bylo listopad 2013 a od ledna 2014 už jsem zase sloužil Inchalem, už jsem zase měl služby a 2015, o rok později jsme potom právě začali jezdit na ulice, znova jsme začali jezdit do Ústí a
Založili jsme tam jakoby znova tu kavárnu Teen Challenge, ještě s jednou sestřičkou a s jedním bráchou, s Karlem Drobným, toho asi budete možná někdo znát, ty bys ho možná Aleši, a s Natálkou Morozovou. No, tak jsme začali dělat tam prostě street work a postupně se k nám přidalo pár lidí prostě z muzeckého sboru a založili jsme tam kavárnu a to tam v určitý obměně trošku možná malinko lidí a prostoru teda, který využíváme, je tam do dneška, každý pondělí i zítra jedeme a skrz tu kavárnu. Nemyslím si, že by jako celý zástupy lidí nastoupili do programu, to ne, ale pár lidí, několik desítek bych řekl lidí, do programu nastoupilo, někteří jednotlivci ho dokončili, někteří se i drží, takže kavárna funguje, no a já jsem ještě, když teda důležitá věc, samozřejmě taky, to bych skoro zapomněl, taky jsem to užil samozřejmě po ženě, já jsem tím, že se mi stalo tohle, kdy ta partnerka vlastně mi zemřela víceméně těsně předtím, než jsem nastoupil do toho programu, já jsem na to nepospíchal potom, jo. Já jsem nebyl z těch, kdo by hned po programu prostě někde lovili nějaký křesťanky, ale fakt jsem tomu nechával čas, no ale pak už prostě vlastně přišel čas, kdy jsem jako začal toužit jako víc a tak jsme s různýma sestrama, občas jsme se jako s nějakou jako třeba modlili, nebo jsme nějak o sobě třeba přemýšleli to a až vlastně v roce 2018, což je relativně dlouhá doba, v podstatě teda sedm let potom, co jsem dokončil program Teen Challenge, v roce 2018 jsem poznal svoji manželku nynější, no a v roce 2019 v létě, tak jsem si ji vzal a společně s ní jsem si vzal i jejího, teď už i mýho syna Šimonka devítiletýho a společně jsme ještě už teda splodili Jeníčka, kterým budou na jaře 2 roky a ještě teďka čekáme další miminko, termín máme 4. března, takže Pán Bůh mě neskutečně prostě požehnal z feťáka prostě, který byl fakt v beznaději, který chtěl už skončit se životem, neměl jsem nic jiného, jenom busy toho, jak si pojedu prostě někam udělat prachy na další dávku heroinu, nic jiného jsem neměl, tak mě prostě vytáhl prostě z té temnoty, skrz ten program Teen Challenge, prostě mě očistil a dává mi prostě život v plnosti. Samozřejmě mám spoustu různých bojů, tlaků, jako asi všichni prostě. Nejsem vlastně úplně spokojený třeba i se svým, jako když to řeknu, duchovním stavem nebo životem. Ještě pořád moc mám dojem, že pouštím jakoby si k tělu věci tohle z toho světa. Ještě pořád moc prostě jako se nechám oblbnout prostě tím pozlátkem tohle z toho světa a právě toho konzumu v podstatě, kdy prostě si zařizuju hezký byt a věnuju tomu někdy víc energie než Božímu království. Ale prostě mám Boha, který je se mnou trpělivý, který mě v trpělivý lásce prostě vychovává, přetváří a dává mi život, který pro mě připravil. A já doufám, že jsem nevynechal nic podstatného a takhle bych to asi ukončil. Amen, jo, to je super. Úplně, jak tady říkáš, mě tady úplně zním ráz po zádech z toho, úplně si říkám jako... Amen, amen. Že opravdu teda jako, jestli mě teda slyšíte, jako opravdu drsný svědectví, jako fakt, jako Bůh je dobrý, no. Amen. Skvělý, no. Amen, amen, Bůh je dobrý. Ale škoda, Jirko, že si přišel později, ale bude to nahraný, tak se můžeš pak podívat. No Honzíku, děkujeme moc, tyjo, to je úplně skvělý. A já jsem si všiml, že tě tady normálně přišel sondovat vedoucí programu Kuba, tyjo. Já jsem přišel sondovat tady, jo. Něco mi tady prej nečum jak kopito, nebo něco takového. A ještě si tam napíše, že má iPhone, jako, tyjo. Jakub iPhone. Ne, to byl vtip samozřejmě, no. Tyjo, úplně to je skvělý. Já teda jsem se chtěl zeptat, jak jsi se vlastně dostal k tomu, že se stal vedoucím všech kaváren. Jak to vzniklo? Ale tuto je takový, já jsem vlastně hotový z toho, když se o tom takhle mluví, protože já jsem v tom ohledu jsem ještě vlastně
neudělal nic vlastně. Jako, jo. Já jsem na papíře, prostě možná jsem vedoucí jako kaváren, ale mi to vůbec nejde ani přes spis. Jak to vzniklo, no nevím, jako jo, Petr Král prostě usoudil, že po našich různých rozhovorech, potom, když on vidí, jak přemýšlím prostě o kavárně a o tom, že prostě mi to jako nabídnul. Já jsem s tím vlastně dlouho jako bojoval, prostě jestli vůbec na to mám prostě jako, jo, ale on, no prostě tak, jako teďka je to nějaký takový období, kdy tak trošku do toho vstupuju, jako nějak se toho snažím, víceméně snažím jako ujmout, no. Nabídnul mi to Petr Král, jako jo, s tím, že já jsem teda se za to modlil a no, v podstatě už když mi to nabízel, tak jsem věděl, že mi to nenabízí jenom on, že mi to dává prostě jako Bůh jako takovou výzvu prostě, no. Takže teda, jestli ještě můžeš zopakovat, tak kavárnu ty děláš teda v Ústí každý pondělí. No. A od pěti, jsi říkal? Zhruba od 17:45, zhruba jakoby začne street work, který je tak do sedmi, do čtvrt na osm, tak hoďku a půl děláme street work, pak se přesuneme na kavárnu, kde máme ještě jako nějakých 20 minut. Mezi tím už na kavárně jsou ale ty sestřičky právě z Ústí, který připravují to občerstvení a tak. Tak máme ještě nějakou čtvrhoďku jako pro to, aby jsme si něco řekli, pomodlili se a od osmí otvíráme kavárnu a ta je do devíti. No. Jo, a co by si poradil třeba člověku, který by to chtěl jenom jakoby se zkusit podívat, ale nechtěl by třeba hned nastoupit, jestli je to dobrý nápad, jestli tam musí jít lidi jenom, kteří chtějí nastoupit, anebo můžou třeba docházet jenom jako kvůli tomu, že prostě by chtěli nějaký třeba bod obratu, jestli tam děláte, nebo něco takového. Ale my teďka ty naší kavárně, určitě to je jako taky nástroj, jo. Když kdekoliv u nás v naší kavárně nikdo teďka bod obratu nedělá, jo, tam ty holky prostě, co tam slouží s náma z toho Ústí, tak vím, že někdy se třeba jakoby i sešli, i jakoby mimo ten čas té kavárny, respektive spíš se sešli třeba s rodičema, když tam byli rodiče s nějakýma dětma, tak se stalo, že přišla i maminka prostě jakoby s dcerou nebo nebo s synem, tak oni se potom jakoby scházejí s těma rodičema těch závislých, ale aby tam probíhal jako nějak pravidelně bod obratu, kde by jsme mohli ty lidi z Ústí prostě přivést, ty, kteří třeba nejsou z jakýchkoliv důvodů, prostě třeba nechtějí nastoupit do programu, tak to tam teďka neprobíhá. No. Ale to neznamená, že tam nemůže přijít ten člověk, jenom tak prostě... Může přijít, na kavárnu může přijít dokoliv. Na kavárnu, jasně. A když prostě nebude chtít úplně hned nastoupit, tak prostě to není žádný problém, ne? Že? Není to problém, ne, to není. Jo, super. Tam chodí jako, no tam teďka v téhle době, on to totiž, to naše fungování, my jsme měli takovou poměrně jako dobrou, prostě ta lokalita byla dobrá. My jsme měli kavárnu v centru, já už jsem to několikrát říkal i nad ní před pánem a tak, měli jsme kavárnu v centru a prostě vlastně těsně před covidem, tak jsme se museli přestěhovat jako na takovou okrajový čtvrtí, kam ty lidi z toho centra, kde chodíme ty streety, vlastně spoustu z nich jako nedorazí, protože to je plně daleko. A pak to ještě rozbil úplně covid, jako, kde jsme museli být i nějakou část roku prostě zavřený a to. Takže teďka tam moc lidí vlastně nechodí. No. Ale já jsem ztratil nic. Co byla ta otázka, o čem jsme mluvili? No, jestli tam může ten člověk přijít, teda jako když nechce úplně nastoupit, jestli tam může docházet třeba jako pravidelně za váma. Ale vlastně tam chodí jako spoustu lidí, teďka moc ne, ale jakoby těch lidí potenciálních, nebo oni tam třeba přijdou dva a pak zase za přijdou třeba další pondělí zase jiný dva a jsou to tak nějak ty lidi, co už jim sloužíme, už je známe vlastně leta. Jako. A třeba se jim daří líp, jo, nechtějí vlastně do programu, ale snaží se jakoby porvat se s tím životem jako po svým, jo, a třeba si i práci najdou, ale chodí tam, protože jim tam prostě dobře a třeba tam chodí i si poslechnou Boží slovo, jo, že teďka tam byl taky nedávno vlastně Láďa, jeden jako teda týpek, co tam chodí a říká, já jsem nepřišel najíst, já jsem si přišel poslechnout kázání a chodí tam fakt... Asi nějak dobře, prostě některým a přijdou si tam takhle aspoň i třeba nějak duchovně jako
pozbudit. Nebo... Takže a prosím tě, povíš mi adresu, abych to tady třeba napsal, kdyby to pro někoho, jako by chtěl někdo někomu říct, nebo na to, tak... Ono to není, ona asi to má nějakou ulici a číslo popisný, ale je to prostě bývalý objekt Korzo. Bývalý objekt Korzo. V krásným Březnu, jo. Čtvrt krásný Březno, tam je bývalý objekt Korzo. Korzo. Jo. A je to u zastávky trolejbusu u pivovaru. Je to na zastávky trolejbusu u pivovaru. No a když... Ano. A když člověk vyběhne jakoby do dvora toho objektu, tak je to prostě v domě Ježíše Krista. Tam je prostě... Jo, tam to najde. To Ježíše Krista. Jasně. No, tak asi, to za mě asi jako úplně super, děkujeme, jo. A já nevím, jestli ještě někdo bude mít otázky, že by se chtěl třeba někdo...